Promiňte, ale na mužský není spolehnutí. No, já jsem znala jednoho, na toho byl spoleh. Ten tady šlapal jako hodinky, ale to už je dávno. Dámy a pánové, vítám vás na pořadu, který začne možná o něco později, protože... Pardon, promiňte. No, krásný večer, dámy a pánové. Velice se omlouvám. Já jsem měl přijít skryt za novinami, ale čekal jsem, jestli mě na poslední chvíli nenapadne něco veselého kolem těch novin. No, napadla mě spousta věcí, ale veselého tam nebylo nic. Asi nemám ten dar. No vidíš, a tímhle tím darem právě oplýval Vladimír Dvořák. Taky se uměl omluvit za pozdní příchod. Omlouvám se i tobě, Jiřínko. Vážení přátelé, dneska budeme vzpomínat na Vladimíra Dvořáka a jeho nedožité osmdesátiny. Jiřino, co mi ještě chybí z toho, čím Vladimír Dvořák oplýval? Všechno. Děkuji. Lapidárněji už se vyjádřit nedá, jak výjimečnou osobností Vladimír Dvořák byl. A zároveň, že jsem ho nepřišel po boku Jiřiny Bohdalové vystřídat, nýbrž spolu s ní a s vámi se všemi na něj dnes večer vděčně zavzpomínat. Asi se ti po něm stýská, viď? Musí ti dost chybět, jak vedle tebe stál a suše perlil, zatímco ty si vedle něj byla jako ryba. Jak to myslíš, jako ryba, jako že jsem nemluvila, nebo co? Ne, jako ryba ve vodě. Jo, tak to jo, to jo. Jeho smeče si odvracila svými smeči? Ne, takhle to nebylo. Ne? Já jsem jeho smeče odrážela jeho smeči. On všechny dialogy psal sám, všechny skeče. To byl, Vladimír byl hlava naší dvojice, víš? Kam jdeš? No, jdu si sednout, dívat se a vzpomínat. Já myslím, že to budeme uvádět spolu. Jež tak, to si nepřej, ne. Ne. Já jsem jednou dělala takový konkurs na konferanciérku. Neudělala. A to byl, prosím, předsedou komise Vladimír Dvořák. Tak co jste si pro nás připravila? Já jsem si myslela, že až potom. Já to mám v šatně a to chuj pěkný. Ale já proto skáknu. My si asi nerozumíme. My si asi nerozumíme, paní Rajská. Nebo slečno? Slečna. To... A. Ale ten rok narození souhlasí, 46. Jo, ale prosinec. Ano. Tak se... Slečno Rajská, my jsme si nerozuměli. Já jsem se ptal, co jste si připravila ke zkoušce. Promiňte, jako ke zkoušce, já jsem ano. Trošičku rozrušená. Ale že... no tak, to je pochopitelné. Já to nechápu, že já jsem si připravila tedy ke zkoušce takový... si musím trošičku ten hlas taky dát. Uklidněte se. Rozruším, že jsem si připravila jako úvod k veselé estrádě. Veselý, že? Ano. Tak prosím. Ano, děkuji vám. Ano. Tak můžete začít. Jo, už takhle. Kam jdete, halo? Já to mám jako s příchodem, víte? Aha. Že bych... Ano, jistě, to prosím, tak si přijď. Ještě takovou drobnost, jenom publikum je, prosím, kde? Publikum je všude před vámi. Ano, taky za vámi, že já okolo vás. No, tak všude. Začněte. Ano. A hleďme se, koukejme se, ale vás tu dneska je. Tedy tolik lidí nebylo ani našemu doktorovi na pohřbu. A to si ten chudák podle mě nezasloužil. Teď on šel na pohřeb skoro všem svým pacientům. Já vím, že vy se budete chtít parádně rozšoupnout, co? No ale potom my se postaráme. Vám bude od smíchu horko. Je, koukám, že někomu už je horko teď, co? Tamhle ten pán si dokonce sundal vlasy.
Tedy jak vidím, vy budete ale prima publikum. Jo. To znáte ten for, ten vtip, jak jedna paní povídá, já vím na beton, že mě Alois podvádí. Vím kdy, vím kde, vím s kterou, jenom nevím jak. Rozumíte, tenhle ten program včera viděla moje tchýně, ale ta vám byla smíchy polomrtvá, to je strašná nická, ona všechno dělá jenom na půl, rozumíte, jako polomrtvá na půl. No, tady no, se setne, Řečno, to stačí, jako teda... To stačí, děkuji, stačí. To stačí. Jsem celá z toho taková... Ano, ano, ano. Jak? Jak byste ohlásila houslistu... dávejte pozor. Ano. Jak byste ohlásila houslistu Karla Čeňka... Dejme tomu, který bude hrát Paganiniho variace na cikánskou píseň Hé, utekuše, hé. Bez přípravy. To mám jako také říct, že on bude hrát bez přípravy, že to... Ale ne, ne. Ho máte ohlásit bez přípravy. A on jako s přípravy. On bude hrát na housle. Jo. Já bych si zase jako přišla. No, prosím. Já jsem na to zvyklá. No, no, my si zvykneme. Koukejme se, ale vás tu teda dneska je. Tedy tolik lidí nebylo ani našemu doktorovi na pohřbu. A to si ten chudák podle mě nezasloužil. Když on šel na pohřeb skoro všem svým pacientům. Slečno, prosím, já, prosím vás. Máte ohlásit houslistu Karla Čeňka, který bude hrát Paganiniho variace na cikánskou píseň Hé, utekuše, hé. Ale k tomu já bych se bývala dostala. Máte ohlásit pouze umělce. Pouze? No nebo já už mám, ale... Já bych se přišla. No prosím. A nyní vám zahraje Čeněk Paganini skladbu He... Kuteku Heše. To bych kvůli tomu, jestli si to jako zapamatuju, to... No to je tak, jedno. Teďko říkal. Nám ohlásíte přestávku. Už to... A prosím vás, ano. Pořadatel si přeje, abyste oznámila divákům, že o přestávce se podává občerstvení v bufetu. Nebo v bufé. No jo, tak kde? V bufé. Bufé. Tak. A já si jako teď nepřijdu, jo? Já bych tady potom takhle... No prosím, ano, tak, si, tak jste jako tady už. Jako a, už ano. Jsem tady, že jo? Tenhle ten program viděla včera moje tchýně, ale ta vám byla teda smíchy polomrtvá. Ona je to strašná ženská, ona všechno dělá jenom na půl. Tady se setne, teda jako skárujeme s náma, tak vám si klidně splete krávu s autobusem. A my jí říkáme, máti, teď autobus je to, co má stěrače vpředu, že jo? Prosím vás, prosím vás, slyšte. Přestávku, máte ohlásit přestávku. Já vím. Následuje přestávka. Komu se chce, může si... Kdo chce, může si podat v bife pořadatele. To nám úplně stačí, slečno Rajská. Ano, děkujem pěkně. Ano. Dostanete písemné vyrozumění. Písemné. Já nemohl byste mi to říct hned, víte, jak jsem dopadla, mám zádu to. Ale no tak. No. Ale no tak. No. Proč ne? Jo, tak. Máte štěstí. Jo. Na vás se totiž vztahuje úplně nová ministerská vyhláška. A jděte. Zařazení 4N. 4N, aha. Jsem ještě tak smělá.
Kolik mi to hodí? 120 korun. 120 korun, to je dobrý. A to jako za každý představení, na který budu objednaná. Jo? Ne, to ne. Ne, to ne, aha. Jenom za to, na které se nedostavíte. To jo. Šel čas jak říční proud, den za dnem, týden jak. V mém srdci zůstal kout, kde kvete záhon dávných vzpomínek. Čas naši lásku sám, jak vítr ten kounit. I trošku snů mi vzal, však sotva vzpomínky mi může vzít. Jen se moje milá, dobře měj, mě už nebolí být sám. Teď už rád a bez lítosti vzpomínám čas naši lásku svá, jak s peří utkanou, však louky voní dá a moje vzpomínky mi zůstanou dál. A navždycky mi zůstanou. Gershwinovou skladbu, stejně jako celou řadu dalších, uslyšíte v podání orchestru Václava Hybše. Ke všem písním, které dnes zazní, napsal text Vladimír Dvořák. Začínal po válce v Československém rozhlase v redakci Zábavy. Psal scénáře, texty k písním a všechny pořady uváděl, jak se tenkrát říkalo, konferoval. Nejprve sám a pak ve dvojici. Těžko byste uhádli, kdo byla jeho první partnerka. Dvojici s ním vytvořila držitelka tálie pro letošní rok za celoživotní mistrovství paní Soňa Červená. Kaměnce podělí lásky mé, ty bláhové i ty šílené. Ztracené na trati, nikdy se nevrátí lásky mé. Já vím, že ne, vždyť já vím, že ne. Zůstaly jen chvíle vzpomínání. Zdá se mi, že nic už není k mání. Osud je popleta, odfoukl ze světa lásky mé, jak pápěří, které vítr vzal. Řekni mi, příteli, že i když zmizeli lásky mé, v mých písničkách žít budou dál. Žít budou dál. Vzniku vaší legendární dvojice předcházelo několik krátkodobých pokusů Vladimíra Dvořáka. Po Soně Červené to byla Pavla Vrbenská, která mu emigrovala, Ludmila Píchová a nakonec ty. I když ani tobě nerozvinul hned z kraje Červený koberec. Jaký myslíš, že si na něj udělala první dojem? Jako úplně první? Úplně první. No tak, to myslím, že ne zrovna dobrý. Mě bylo asi takových 15.
Byla jsem, to abyste měli pro ilustraci, taková silnější, dobře vypadající dívenka a měla jsem kamarádku, kterou jsem, jenom jsem obdivovala tu ženu, která byla asi o takových 6 let starší, tak tahle ta dívenka mě požádala, že má rande v soukromém bytě a že jak si chce, abych šla s ní a byla tam po celou tu dobu toho rande. No tak, to řekla ona, tak samozřejmě. Tak jsme přišli do toho soukromého bytu, to byl Dvořák právě, ten, co na ní čekal, který si vypůjčil byt, tak jak to páni dělají, že? Protože měli malej byt. A teď čekal svoji vyvolenou. Otevřel dveře, to zklamání bylo vidět hned. Takže první setkání, on byl úplně vyřízený ze mě. Dokonce, když on to vyprávěl, tak říkal, objevilo se mezi dveřma něco příšerného. Tlustý to bylo, brejlatý to bylo, sedělo to tam, sežralo to všechny chlebíčky a odešlo to s mojí vyvolenou. No a to druhý bylo rozkošný, protože to bylo po několika letech. Dvořák zapomněl na tuhletu, oženil se a jeho žena byla moje kamarádka a pozvala mě do nově renovovaného bytu. Já jsem tam zazvonila a co čert nechtěl, otevřel Dvořák, který málem upad. Jeho žena za ním tiše špitla. To je moje kamarádka letitá. A Dvořák řekl, nebo napsal i dokonce do knížky napsal. A tak Bohdalová vstoupila podruhé do mého života a už z něho neodešla. Moje milá není jako jiné, moje milá je jen jediná. Když jsem s ní, čas přechodně mi plyne, a když jsem sám, je chvíle hodina. Pro ní ovšem čas nehraje roli, hodina je to též co pár chvil. Moje milá nikdy nedovolí, aby jí čas život znesnadnil. Má sladký hlas a vlasy hedvábné a v očích jas, jas, který neslábne. Když počkáte, i vás má milá s mámí, jen chviličku a bude tady s námi. Už bude 6, už se jí dočkáte, už bude 6. A řekla o 5. má sladký hlas a v očích jas a tucet jiných krás. Ještě kdyby jednou přišla včas, aspoň jednou, kdyby přišla včas. A teď si tančí nebo přijde mezi nás Jiří Suchý. Vybral si chůzi. Ano. Ale i tanec. Jak to má být? Jiří, málo kdo se může pochlubit tím, že by se seznámil s Vladimírem Dvořákem za tak zvláštních okolností jako vy. Ano, tak no, pro mě to tehdy nebyly zvláštní okolnosti. Já jsem byl mladý výtvarník a byl jsem pověřen, abych ilustroval první knihu mladého nadaného Vladimíra Dvořáka. A to nás dalo dohromady. No ale pak, já jsem už tehdy to jméno Vladimír Dvořák velmi dobře znal, poněvadž to bylo v polovině minulého století, když jsem s uchem na rádiu, to už byly rádia, a já taky byl už, s uchem na rádiu jsem poslouchal rozhlasové kabarety. To bylo něco tak nádherného pro mě, protože tam to jiskřilo zvláštním humorem. Tenkrát se tomu říkalo, dneska už to slovo vymizelo, chytrý humor. Toho bylo jako šafránu, na rozdíl od blbého humoru, toho bylo jako když naseje. Ale
tenhle ten humor, který pěstoval později třeba Miroslav Horníček a tak, tak ten jsem obdivoval u Vladimíra Dvořáka a dokonce jsem se na něm trošičku i učil. Třeba jeho práce se slovy, to byla drobný hříčky. Já musím si vzpomenout teď taky na jeho partnerku. Jiřinka Bohdalová mě promine, ale byla to Liduška Píchová. V polovině minulého století to byla Liduška Píchová. Ty jsi byla před ní nebo po ní? Teď jsi viděl ten tvrdý úsměv? Po ní. Vidíš po ní. Na dálku? Takže Liduška Píchová to byla herečka, která hrála takové dobře vychované děvče, dívenku takovou křehkou s vysokým hláskem a ty dialogy jiskřily zvláštníma slovníma hříčkama. Já si vzpomínám třeba, když on jí říká, tatínek by jistě huboval, Liduško, a ona říkala, u nás se nehubuje, u nás se ústí. A Vladimír říkal, ústí jako nad Labem. Ona říká, my neříkáme nad Labem, my říkáme najíme. Jo? Takže, nebo když se Vladimíra zeptali, sáňkujete, lyžujete nebo bruslíte? A on říkal, nesáňkuju a že bych lyžoval, to taky nebruslím. No, tak jen klid, soudružko Lidlová. Přece, vy byste neměla trému. Ne. Mex umíte? Samozřejmě. Tak si uděláme zkouštičku. No, zkoušku si uděláme. No, tak mluvte. Jmenuji se Aneška Lidlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka, byli vyznamenáni školským inspektorem a rovněž zvítězili ve sběru léčivých rostlin. S naším žákovským orchestrem jsme byli až v Drážďanech. Náš taneční kroužek se zúčastnil strážnice. Letos vybudujeme nové hřiště. V tom nám velice vychází vstříc náš městský národní výbor, jmenovitě jeho předseda, soudruh, Mlčoch Antonín. To je celý. Ano. Takže rozsvítíme a pojedeme. A mladenci, hoďte sebou, až musíme ještě stihnout tu volbu svačinářky v Drožďárnách, jo? Dělej, čas letí, hele, podívej se, čas letí. Soudružko Lidlová, prosím vás, budete mluvit, až vám ukážu. Ano, jako rukou. Rukou. Takhle, jo? Jmenuji se Aneška. Já vám ukazuju, jak vám ukážu. Pozor, kamera. Jede! Klapka. Učitelka poprvé. Jmenuji se Aneška Lidlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka, byli vyznamenáni školským inspektorem a rovněž vyhráli soutěž ve sběru léčivých rostlin. S naším žákovským orchestrem jsme byli až v Drážďanech. Náš taneční kroužek se zúčastnil strašnice. Stop, soudružko Lidlová, je to bezvadný, ale je to trošku strojený, víte, takový jako škrobený, bych řekl. Tak my říkáme štrenk, víte? By to chtělo přirozenost, bezprostřednost, víte, jako když si povídáte s diváky. Nebo jako se žáky, že? No, spíš s diváky, soudružko Lidlová. Tak pozor na to, bezprostředně, jo, pojedeme. Kamera. Jede. Klapka. Učitelka po druhé. Jmenuji se Aneška. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolu. Byli vyznamenáni. Co se děje? Co je, Pepo? Paní učitelce se děsně, ale děsně leskne nos. No tak přepudrovat, jo, a honem. Už jo, zasnu, jo. Nezasí, nejdeme nedál. No, nos je dobrý, Pepo.
Jo, dobrý. Tak pozor, pozor. Kamera. Kamera jede. Babka. Učitelka po třetí. Jmenuji se Lídleška Aneška. Promiňte. Já vím, že se jmenuji Aneška Lídlová. Přeřeknout se může každej, že jo, to? Ležel to zasvět. Nezasvínej, vy tě jdeme okamžitě dál. Soudružka se nebude přeříkávat a bude to, že jo? Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po čtvrté. Jmenuji se Aneška Lídlová již 14 let. Já se vám nemávnul, jsme se domluvili, že vám ukážu, ne? No tak. A úsměv trošku a bezprostředně, přirozeně, jo? Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po páté. Jmenuji se Aneška. Již 9 let učím na zdejší 14 let. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího předsedu Mlčoka Antonína s naším tanečním kroužkem vybudujeme hřiště ve stráži. Náš... Vy jste mi tam zapomněla ty Drážďany. Mně dochází materiál. Se vejde ti to cancourek, prosím tě. No jen to zasnul. Tak ho nezasínej. To je maniak s tím zasínáním porád. Když se soudružka soustředí, nezapomene na ty Drážďany, tak ji máme za minutu doraženou. Jo, prosím vás, soudružko Lídlová, ty myslím, nehraj si tady, čas letí, člověče. Prosím vás, neříkejte mi Mlčocha Antonína, jo? Ale on se tak jmenuje. No on se jmenuje Antonín Mlčok, ne? Jde o tu jeho přirozenost. No tak. Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po šesté. Jmenuji se Antonín Mlčok a učím ve sběru léčivých inspektorů na tonoucím hřišti. Letos vybudujeme taneční kroužek Národního výboru v Drážďanech. To nám velice vychází vstříc zdejší 9letá strážnice Lídlová. Stop! Pro mě dobrý. Berem. To bylo strachu, soudružko Lídlová. A nakonec se to zvládla perfektně. Je to bezprostřední, je to přirozený a je tam všecko. Je docela zvláštní, jak byla poválečná doba plodná na humoristy. Někteří z bývalých kolegů Vladimíra Dvořáka, ať už z rozhlasu nebo z televize, jsou tu dnes s námi. Třeba Bedřich Zelenka, spisovatel, scenárista, humorista, komik. Mimo jiné také autor famózní série skečů o vrátném hlustvi Sihákovi. Bedříšku, proč byste měl Vladimíra rád? Ano, já vůbec mám rád všechny Dvořáky, protože třeba i Antonína Dvořáka, Pepu Dvořáka, jo, Jirku Dvořáka, to je můj švager, protože moje žena je rozená Dvořáková. Takže prostě pro mě je to nerozlučné. Vy vlastně musíte mít rád Dvořáka. Vladimír Dvořák složil přes 200 textů k písním mnoha autorů, ale nejvíc pro svého přítele Miloslava Ducháče. No, my jsme spolu skutečně napsali řadu písniček
A celé to vlastně, ta naše spolupráce začala takovou spolupráci dárově s orchestrem Karla Vacha. Vladimír nejdříve konferoval jeho koncerty jeho orchestru a později vytvořil program, rozhlasový program, ve kterém uváděl písničky a skladby v podání orchestru Karla Vacha. Ten program s malými přestávkami byl vysílán skoro 40 let. Já si neodpustím jednu malou historku. Miloslav Ducháč je autorem písně, která měla takový úspěch ve Vietnamu, že ji v Hanoji na letišti hráli všem československým výpravám jako československou hymnu. Ta skladba začínala slovy Kéž, lavičko, kéž bys promluvila. Tak to je hezký. Miloslav Ducháč. Tu historku slyším dneska poprvé, ale to těší na mě. Jiří Melíšek. Já jsem nastoupil do rozhlasu, do redakce Zábavy, tak tenkrát panovalo takové heslo Sovětský svaz náš vzor a v redakci Zábavy se říkalo Vladimír Dvořák náš vzor. On opravdu všecko uměl, to byl tak, to už jsme dneska slyšeli, ale neslyšel jsem, že od nikoho vyprávět, jaký byl výborný kuchař. Já jsem jednou do Vladimíra Dvořáka potřeboval, aby pro Jiřinu Bohdalovou mi napsal monolog do silvestrovského pořadu. A já jsem říkal, že mě pozveme Vladimíra Dvořáka domů na oběd a tam to dojednáme. V poledne on volal, aby jsme nic nevařili, že se o to postará sám. Přišel s kufříkem, tam měl 6 naklepaných kotlet a koření i párátka, on všechno sebou přines, všechno nám takhle jako udělal. A moje žena zářila, říkala, hele, takovýho k nám zvy, a ne strejčka jedličku, ten kokrhal a ještě všechno sežral. Jako. Dnes buď jak buď, den je prýma, je prýma, je prýma. A vlastní má klíma, tvé ruce jsou zase snímat, jo, snímat, jo, snímat. Jít blátem je prýma. Pouze dík mé touze stíny blouží z růžových. A v lednu kůli lásce kůli dýchne vánek májový. Ten, kdo má rád, ten si všímá, jo, všímá, jo, všímá, že s láskou je prýma a nic víc nevnímá. Jezinko, silvestry, kolik jich bylo? Máš je spočítány? No tak všechny určitě nemám spočítaný, ale bylo jich za sebou, to si pamatuju, 9. To, v tom jsme měli rekord. Polovička byla živých a polovička už pochopitelně natočených. Kdy jste začínali spolu? V roce... To je hrozný. V roce 1956. No, tahle dvojice ano. Spolu vydržela 42 let. No, to je hrozný. Jste vlastně šli od úspěchu k úspěchu. Stalo se, že jste někdy klopítli? No, to myslím, že ne, ale doklopítali jsme, jednou jsme celou dobu klopítali ve scénce, který já jsem vůbec nevěřila. To bylo snad poprvé, když jsem Dvořákovi řekla, no tomuhle tomu se přece nemůže nikdo smát, Vladimíre. A pak jsem se mu pokorně omluvila, protože on opět měl pravdu. Je, to už máme zase ráno, Miluško. Toto utíká, jestli se nemýlím, čtvrtek.
Nemilíte se, soudruže děteli, totiž nemilíte se příliš, že? Úterý. Tak to máme, Miluško, návštěvu. A já jsem se těšil, že už tady byla, vidíte to, no. Návštěvu? Jo. Tak to snad, abych vyměnila kytky. Je to, vyměňte, ty to potřebujou, Miluško. Který? Tady, ne? Aha. Jo. Vyměňte je. Já vám řeknu, Miluško. Já vás nemít. Tak bych si vás musel vymyslet. To všem říkal Palacký o Rakousku a Hersku. Správně, Miluško, správně. A jestli pak víte, jak chodil Palacký? No to nevím. Pravidelně vždycky po snídaní. Jsem samá legrace, tak... Směla bych se zeptat soudu řediteli, kdo nás navštíví? Jen se ptejte. Terej vůl. Se ptáte nebojácně po ránu, Miluško. Ne, přijde doktorka Hňácová z Ústavu normalizace kroků. Vaše známá, soudruže. Vědecká kolegyně. Přiznám se, dvakrát jsme spolu spali, ale to bylo vždycky na schůzi. Kolegyně Hňácová, to je kněžka vědy. A ona mi psala, že má pro nás senzační objev. Něco, co jsme neviděli, pre ještě, že budeme zírat, teda prý. Prýma. To bude ona. Vstupte. Dobrý den, kolegyně. Dobrý den. Jak se máte, profesore? Ale děkuju. Mohla bych dostat kávu? Jistě. Miluško, dvě kávy, posaďte se, kolegyně. Sedím. Vidím. Kolegyně, vy jste mi psala, že ano. Máte senzační objev. Ano. Víte, já se bojím, náš ústav má takovou dokumentaci, že se děsím přímo zklamání. Ale myslím, kolego, že tentokrát budete zírat. Ano, víte? Ano. Pardon? Tyto hodiny chodí... Dobře? Ty chodí velmi dobře, jinak by tady nebyl. Tak to už by tu měl být. Prosím vás, kolegyně, a kdo tu má být? Jeroným Patka, můj objev. Ano. 42 let, ale... bytem Klatovi, povoláním děrovač síru. Ano. Miluško! Tady! Děkuji. Ano. Tak. Někdo klepe. To bude on. Vstupte. Vstupte, dobrý den. To je Jeroným Patka, profesor Šláp. Do čeho? Nevíš Šláp. Já jsem Šláp. To je sekretářka Miluška. To je Miluška. Příteli, prosím vás. Projděte se nám ano. Tady kdyby trochu. Se prošel, jak jste zvyklej, jo? Trošku, jak jste zvyklej, tak. No. Ale dělá se. To je objev na disertační práci, no. Kolegyně. No. S čím se smějete, Miluško? A puste, soudruho řediteli. Když ten pán chodí tak komicky. Vladimír byl, a to bych
tady chtěla říct a zdůraznit, že on byl i odvážný. Jednou, jak vždycky jsem dostávala od něj ten scénář a tenkrát existoval hlavní tiskový dohled, zkrátka HSTD. A tam musel být štempl a pak jsme to teprve dostali do ruky my. No a já tak listuju v tom scénáři a najednou jsem se vyděsila, protože člověk už si sám byl trošičku cenzorem. A tak jsem šla za Vladimírem a povídám, Ježišmarja, tohle snad nebudeme říkat, to nás zavřou rovnou. A on povídá, je to schválený? Je. Tak to tam řeknem. No a dialog kratičkej zněl. Dvořák říkal, já teď hodně čtu. A já jsem říkala, a co čtete? A on pát, teď zrovna čtu Karla Máje Kapitál. A já jsem jako se vyděsila a řekla jsem, Ježišmarja, to nenapsal Karel Máj. To nenapsal Karel Máj. A on po chvíli povídá, a víte, že je to možný? Já už jsem na 50. stránce a žádnej Indián. Všem, kteří nevědí, jak radost objevit a zoufají si z nevíry a černě vidí svět. Všem, kteří pochybují, že je sladké žít, má písnička chce o receptu prostém povědět. Znám jeden lék, ten všechny smutky hojí a stín chorých srdcí zahání. Já znám jeden lék i pro ty, co se bojí, že láska jim dá zklamání. Kdo snům nevěří a v lidech pravdu hledá, kdo ví, že se v růži nezmění. Kdo zná lásku splácet láskou, zná můj lék proti bloudění. Další pamětník a blízký spolupracovník Vladimíra Dvořáka, režisér Ivo Paukr. Vzpomínám na jednu věc, jak ten Vladimír byl náročný při práci na sebe a na, třeba na tu Jiřinu, a že třeba jednou jsme zkoušeli nějakou takovou tu estrádu toho charakteru a to se dělalo tak na 20-25 zkoušek. To nebylo žádný takový, jako teďka čup mokrý na šňůru, že jo. To není, to nebylo. Ale při té příležitosti, jak to se zkoušelo, tak se nabalovaly drobné forečky. A ty se potom zafixovaly a vypadalo to jako absolutní improvizace. Takže to všechno nebyla žádná improvizace, to bylo vytřený na těch zkouškách. Já si pamatuju, že jsme třeba dělali, a v té době byl dost módní román Moráviův Horálka. A v tom textu bylo, no to je Horálka, no znáte Horálku, říkal Vladimír vůči Jiřině. A Jiřina říká, no jistě, Horálka paní Dulské. A teď se oba obbourali. A Vladimír říkal, to je tak blbý, to tam musíme nechat. Tak to tam zůstalo. Ivo Paukr. Vás nebo žádný.
říkal si, princezno, bál je náš. Zdál se s láskou s mámem. Dvojici Bohdalová Dvořák se už od Vladimíra Dvořáka nic nedovíme. Dovíme se něco o této dvojici od Karla Šípa? No, já musím říct, že já jsem dvojici Bohdalová Dvořák viděl prvně v televizi, ještě na takový tý malý obrazovce, to byly ty úplně první. To mě mohlo být nějakých 13 let, jo. A musím se přiznat, že by mě tenkrát ani ve snu nenapadlo, že v jistým smyslu po něm jednou tu paní zdědím. Já nemůžu říct, že by Jiřina během naší spolupráce mě Dvořáka předhazovala jako nějaký nedostižný vzor, ale cítím, že ten jeho duch se nad náma pořád tak nějak vznáší. Já uvedu příklad. My jsme před časem chystali takový nějaký silvestrovský sketch a Jiřina řekla, hlavně si to musíme dobře připravit. Tak jsme se u ní doma na to scházeli, zkoušeli jsme, dali jsme si na to snad 7 zkoušek. A když skončila ta poslední 7, já měl pocit, že už se na tom nedá nic jiného udělat, tak jsem říkal, tak fajn, máme to pohromadě a příští týden to pojedeme natočit. Nic mi na to neřekla, bylo to u ní doma, já jsem šel, už jsem lez do auta, vyšla z baráku a zavolala na mě. S Dvořákem jsme měli kolikrát i 48 zkoušek. Rozumíte, 48 a já měl dojem, že už ta 7 je zbytečná, jo? Nebo uvedu jiný příklad. My jsme, a to je poměrně nedávno, spolu něco natáčeli, bylo to tak jako po klapkách, bez diváků, nějaký spojovací texty a najednou v té první klapce, bez varování, mě začala vykat. Já na to koukal jako blázen a říkám, zastavil jsem to a říkám, jako proč mě jako vykáš? No my jsme si s Dvořákem taky vykali, i když jsme si v civilu tak jako tykali. Já jsem si uvědomil, že zapomněla, že předtím jsme si s Jiřinou 10 let veřejně tykali a že když si najednou začneme vykat, tak si lidi budou asi myslet, že jsme si něco udělali, nebo že spolu nemluvíme, takže si po 10 letech, tak jsem jí to nevymlouval, tak jsem za pochodu, musím říct, ten text, který jsem měl naučený jako tykací, tak za pochodu jsem si ho prostě, jak bych to řekl, navykal jsem si ho, jo. Já musím říct, že já jsem Vladimíra Dvořáka obdivoval jaksi ohledně spousty věcí, ale jednu věc zvlášť. Vladimír Dvořák podle mě uměl vyprávět anekdoty. Dneska vypráví anekdoty kdekdo, ale tvrdím, že málo kdo dobře. Já dokonce jsem kdysi v Televarieté jednu anekdotu od něj slyšel. Ta mě utkvěla, já si vtipy moc nepamatuju. Tadle v jeho podání mě utkvěla. Já vám ten vtip klidně řeknu, je takový naivní, skoro až dětský, ale řeknu ho vlastně jenom proto, abyste si v duchu představili, že ho vypráví Vladimír Dvořák. Přiběhne pán na nádraží a říká, pane výpravčí, kde jede nějaký vlak na Prahu? A on říká, no tak jeden jede v 14.30 a druhý v 15.20. A on říká, no a který z těch dvou byste mě mohl doporučit? On říkal, no já bych vám doporučil ten v 15.20, protože ten tu staví. Teď přišli promluvit o Vladimíru Dvořákovi i ti, co nemohli přijít.
Já jsem si Vladimíra Dvořáka vážil jako textaře a některé jeho texty jsem uměl z paměti. A pak jsem se sám chtěl stát profesionálním textařem a tak jsem musel své výplody předložit na ochranný svaz autorský a tam on byl předsedou schvalovací komise. A on mě přijal. Přišel a řekl: Zdeňku, my vás teda bereme mezi sebe, ale jestli vám můžu poradit, vy ty texty máte nápaditý a originální, ale kdybyste k tomu ještě přidal to, aby si to lidi chtěli zpívat. Já jsem si na to často vzpomněl. Druhé setkání bylo v 70. letech. To jsme se s kolegou Čepelkou stali nežádoucími autory, protože jsme opustili rozhlas po srpnu 68 a potřebovali jsme se nějak živit. A byl to Vladimír Dvořák jako ředitel, jako vedoucí redakce Zábavy v Československé televizi, který se nebál nás jako autory přijmout a překlonul nám to nejtěžší období. Prostě nebýt jeho, tak jsme se neuživili. I když dostával z rozhlasu výhružné dopisy, jsem viděl, aby to nedělal. No a třetí setkání, to bylo setkání, jaké jste zažili vy všichni ostatní, že jsem byl divákem těch slavných televariété. Tady jako člověk, který vyrábí humor, musím smeknout klobouk. Jak je možný tak dlouho dělat humor na úrovni, humor kvalitní, který má vkusové mantinely, takhle dlouho to vydržet s jednou partnerkou. Prostě pro mě Vladimír Dvořák dobrý. Já myslím, že Vladimír Dvořák je takovým důkazem toho, že bavič nebo konferenciér nebo moderátor, ať tomu říkáte, jak chcete, nemusí být vůbec herec, ale že to musí být především autor. Protože nikdo vám nenapíše nic tak dobře, jako si to napíšete vy sami. A Vladimír Dvořák tohle uměl brilantně a myslím, že ten žánr estrády dokázal povýšit na umění. Skoro bych řekl, že bychom nutně dneska nějakého Vladimíra Dvořáka potřebovali. Až budeš má, ať léta plynou, srdce mé se nezmění. Já nechci znát už víckrát jinou, mám tě rád až k zbláznění. To mluví cit a žádné zdání, bez tvé lásky žít je trest. Až budeš má, chci na tvé přání i to modré z nebe snést. Načti sliby na čty řeči, lásku nikdo neosvědčí, tím, že si jí veršem přizdobí. Řeč se mluví, pivo pije, kde pak je však poezie, když je třeba utřít nádobí. Před svatbou se leco zříká, jenže co je do básníka, když ho tuhý knedlík rozlobí. Nejde jenom o vyznání, taky skutky, milí páni, skutky lásku násobí. Až budeš má, načti sliby, ať léta plynou, lásku nikdo neosvědčí, tím, že si jí veršem přizdobí. Já nechci znát, že se mluví, už pivo víckrát jinou, kde pak je však poezie, mám tě rád, když je třeba až přijít nádobí. To mluví cit, před svatbou se leco zříká, zdání, jenže co je do básníka, když ho tuhý knedlík rozrobí. Až budeš má, nejde jenom chci o vyznání, taky skutky, milí páni, skutky lásku. Říkáte, že Kristýnka i na muziku říkáte?
Poslyšte, mladý muži, chtěl bych s vámi sjednat slušný obchod. Postavíte se pod jedno okno, pošimráte to sladké dřevo a zapijete jímavou, milostnou serenádičku. Přijde na to o za to. Dovolte věcnou poznámku. Je švorc jak ikové eso. Kybič drštla majznu. Zaplatím. V nejbližší době očekávám jistou sumu. Sem mám k službám. Hned, jak ji dostanete. A Kristýnka zůstane bez písničky, váleční důchodče. Ona tu jde o Kristýnku. Serenádička pro Kristýnečku. Zaspívá mi na dluh zadarmo. Ostatně je to za jedny peníze. To je fakt. Od prejský ty bimbale, Kristýnka musí vědět, že písnička je ode mne. Stejně voní žluté květy šafránu, jako tvoje vlasy, Kristýnko. Stejnou chuť má vítr, co je po ránu. Lubomír Lipský a jako Ladislav Županič. Kristýnko. Stejnou barvu, jako mývá. Zdravím vás, přátelé, ahoj. Vy jste se s dílem Vladimíra Dvořáka a skladatele Zdeňka Petra setkali už v dobách, kdy jste ještě dokázali louskat ořechy vlastníma zubama, že jo? No je to trošku díl, to je rok 1971. Ano. Tohle, 71 tohle se točilo? Točilo. No, já jsem Mirku, se s Vladimírem setkal o 20 let dřív, než se tohle točilo. Já jsem 1951. Viděl jsem ho hrát divadlo, co pak divadlo, ale viděl jsem ho, jak se vlastně učil, jak začínal konferovat. Bylo to v divadle Estrády v roce právě 1951 nebo 52, kdy se tam dávala hra, kterou napsal Vráťa Blažek, a bylo to pan Barnum přijímá. A to byla taková pelemele, jo, a konferoval to Vladimír s Pepíkem Hlinomazem. Tak tam vlastně začínal, to byly jeho začátky a to byly jeho škola. No a konečně potom, asi za rok, bylo to 1. března 1955, to si pamatuju, byla premiéra limonádového Joea a tam hrál Pepík Hlinomaz, tam hrál Grimpa a Vladimír tam dělal barmana. Všem to byla taková rolička, jak se dneska říká, čurda taková. Protože měl chudák, měl začátek a konec. A v celém představení řekl jenom jednu větu. Tak co si dáte? Jo. No, brácha potom přišel, omlouval se mu, že má jenom tohleto a s brdečkou mu říkal, že příště uděláme něco lepšího. No, ale on to tak nenechal. On říkal, a ne, klid, já už jsem si to rozšířil o 100%. On říká, jak to, já říkám teďka, tak co si dáte, nebo si nic nedáte. Proč myslíš, že se Juan nikdy nehrál v Karlínském divadle? Já nevím, v té době asi, protože jsem byl moc malý ještě, ne? Že jsem byl šéf. Ale ne, hrál jsem ve Valešenské zahradě, ale já jsem si to pak vynahradil, protože já jsem ho natočil dvakrát, tenhle ten muzikálek, já tady v televizi a potom s Jiřím Rolem v rozhlase v roce 86. Dospíváš nám konečně tu Kristýnku? Václav rád. Lubomír Lipský a Ladislav Županič. Stejně voní žluté květy šafránu, jako tvoje vlasy, Kristýnko. Stejnou chuť má vítr, co je po ránu, jako tvoje jméno, Kristýnko. Stejnou barvu, jako mívá oliva, mají tvoje oči, Kristýnko. Stejně jako nouze mě to bolívá, když ty nejsi se mnou, Kristýnko. Stejnou písní jako tlukou slavíci, tluče tvoje srdce, Kristýnko. Tobě samo nebe slétlo do lící, jak jsi krásná, moje Kristýnko. Jak je hladké portugalské hedvábí,
Hladší je tvá paže, Kristýnko, žádná jiná na světě mě nevábí. Já chci jenom tebe, Kristýnko. Kolik jasu žádná hvězda nemývá, kolik jeho v tobě, Kristýnko. Tobě snad i v noci světla přebývá. Věnuj mi ho trochu, Kristýnko. Hezčí nežli karafiát v zahradě, hezčí je tvůj úsměv, Kristýnko. Mám tě rád a ostatní je na snadě. Chci být navždy s tebou, Kristýnko. Chci být navždy s tebou, Kristýnko. Přišlo to jak znenadání, jako bouře bez mračen. Kapesníčku na mé dlani, proč si pláčem zamáčen? Jste vy slzy z mého zmatku, jste vy slzy ze štěstí. Srdce chtělo na zahrádku, došlo jenom k rozcestí. Tak já nevím, mám ho ráda, nebo se mi něco zdá. Hádám, jak se karta hádá, dokud někdo nerozdá. Tak já nevím, je to láska, nebo jenom chutí znát. Čekám. A když milý se mnou je tu, stačí říct tu jednu větu. Rozplyne se, v čem se pletu, vidím, že ho ráda mám. Stačí jeden jeho pohled, všechno slačí, zdá se mi. Do tmavého převléklo se nebe, podívej se, šat má děravý. Posílám ti hvězdy místo sebe, o tobě mi večer vypráví. Ve větvích už umlkají ptáci, za chviličku půjdeš jistě spát. Vzpomínka se za vzpomínkou vrací, chci ti ještě pozdravení dát. Dobrou noc ti oknem šeptává ne, dobrou noc ti dá stichlý sad. Já ti také přišel přát sladký spavne, ale rád bych do tvých snů sám se vkrát. Mít tu moc, já hned bych vybral cáři, který se noc má dnes dát.
ran si zdá. Složit poklonu Vladimíru Dvořákovi a potěšit srdéčko Jiřiny Bohdalové, Jiřo přišel, přišel i Karel Gott. Večer. Sluší se podotknout, že Karel Gott na naše pozvání nezaváhal ani vteřinku. Ani vteřinu jsem neváhal u člověka, který pro mě mnoho dobrého udělal. Dá se říct, že Vladimír Dvořák stál přímo u kolébky mých pěveckých začátků. To já je jsem dojemný, dokonce... Jiřo, nechce šít ke svému Karlíčkovi, pojď. Můžu? Pojď. No to... Ano. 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 Je to vám. Je to vám. Ano. Já jsem, já dokonce... jsem zase stála u kolébky tvých začátků. Máš ale paměť. No, ne? Ještě jo, ještě jo. Já jsem zpíval dokonce několik písní na začátku, na které napsal Vladimír texty, jako například Tam, kde šumí proud a zpívá šípkům ve skalách. A zvítězil jsem v televizní soutěži Písničky na zítra. A jeho zásluhou tež jsem začal spolupracovat s režisérem Jánem Roháčem a vznikl tak docela úspěšný seriál, série. Karel Gott ve slaném se to jmenoval. Mělo to docela ohlas a já jsem měl rád Vladimírův humor. Suchý, vkusný, takový ten, kdy odbourával úplně sál, vyvolával salvy smíchu, aniž by hnul brvou. Nějaký konkrétní příklad, Karlíčku? No, zrovna ten to poslední varieté. To nezapomenu nikdy. On prostě odzkoušel všechno podle scénáře a vždycky s něčím překvapil večer, když už se to vysílalo před publikem. Už se to nedalo vystřihnout. Ano. Tenkrát zavedl řeč na moje lásky, takové to obvyklé téma u mě, a na rozdíl od bulváru se nepídil jako nějaký jména nebo detaily, to ano. Nechtěl znát, jeho pikantérie. On jenom tak podotkl, já tě nezávidím, ty tvoje lásky, já ti je opravdu přeju, ale co ti závidím, jak se jich umíš zbavovat. Co to bylo? Jste ještě nikdy neslyšel, jak tluče Slavík. Dobrý večer. Konečně pravej muž, muž s velkým M, Karle. Jak se máš? Ona se s ním podělá, to je dobře. Jak se máš? Komsí, komsá. Hele, česky, francouze už jsme tady dneska měli. Ale no, ne, Karle, nevšímej si ho, on ti závidí. Jo, co asi, to umíš, asi. No. Ty ženský mu závidím. Ne, ale to já víc mu závidím, se každý dokáže zbavit vždycky. No jo, ale hlavně... Ne, víš, se ti... Karle, víš, se ti závidí hlavně, že umíš zpívat, no. Malovat, milovat. Jo, jak to víte, tohle, jak to víte. Asi čte story. Jo, čtu story, no. Ale on umí ještě jinačí věci, on například Karel umí imitovat, ne. Jako napodobovat. Karle, vážně? No. To jsem nevěděl, to jsme nikdo nevěděli, že jo? No. Karle, udělej nám někoho teda. Hele, víš co, udělej nám Gota. To dělá kde kdo už dneska. Dobrý večer, vítám vás v Karlínském divadle. Je, ještě jedno. Dobrý večer, vítám vás v Karlínském divadle. No, dobrý, no, to je dobrý. To je úžasný. Celý Gott. Celý Gott. Tak. Karle,
ale já si myslím, že kdybyste se, nedej bože, dostal do finanční tísně skrze zpívání, že byste se slušně zahojil, kdybyste vydal příručku, jak se zbavovat milenek. Neuvažujete o tom? Dneska už radši ne. V poslední době to čím dál tím těžší. Karel Gott! Usadil jste si kávu, pane Bicele? Ano, děkuji. Já bych se tuhle při kávě slyšeli takový rozkošný vtip. A jo, no. Opravdu výborný, pane Bucala. Ten vám musíme povědět, pane Bucala. To se zasmějete, to se zasmějete. To máš pravdu, Ježíško, prosím tebe, neklepej ten popel na ten koberec. Ne, já si dávám pozor, miláčku. No. Tak ten vtip, pane Bucala. Jistý muž, turista, jo, zabloudí v Karpatech. No, prostě v horách, Magdi, v horách. To je jedno, že jo, na tom nezáleží, jestli v Karpatech nebo na Šumavě, nebo na Pradědu, prostě v horách. Na tom, pane Bucala, opravdu nezáleží. Já si myslím, výborný, ale, že to bylo Jiříčku v Karpatech, víš? No, dobře, tak zabloudí v Karpatech, jo, a jde tou nocí a najednou vidí světýlko. Tak si to namíří k němu a tam objeví chalupu, jo? A v té chalupě, pane Bucala, bydlí sedlák se svojí ženou, jako manželkou, jo? No. No, a ten sedlák je starý, jo? A ona je pěkná, mladá. A pěkná. A mladá. A pěkná. No. Už se ale říkala. Já vím, to se říkala už, no. A teď oba už leží v posteli, pane Bucala. Ne. Ne, ještě ne. Ona manželka neumí vyprávět moc vtipy. Já to povím sám panu Bucalovi, jestli chceš, můžeš mě opravit nebo doplnit, Magdi, jo? Tak to jde turista takhle v Tatrách, pane Bucala, a nebo v Karpatech, to je jedno, a najednou vidí světýlko, jo? A ty, počkej, ten vtip začíná úplně jinak. Ty mě mailíš, Magdo. Ten vtip, hele, pane Bucala, on je výborný, ale on začíná takhle. Prostě je chalupa v Alpách, to je jedno, a tam žije sedlák se svou ženou. Ta žena je mladá, on je starý, on je vošklivý, ona je hezká, jo? A hezká a mladá. Mladá. No já teď nevím, kde jsem přestal, hezká. Počkej. Hezká. Ty mě mailíš, Magdo. Jo, a oni tam takhle žijou, pane Bucala, v té chalupě. A nemají co jíst. Jo. Akorát mají hovězí konzervu, ale tu si šetří, aby jim vydržela do příštího trhu. Jo. A najednou na dveře buch, buch, buch. Ale no, buch, buch, buch. Buch, buch, buch. No prostě pane Bucala zabuší na dveře. Bro. Ten turista buší, no. No tak já říkám buch, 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 je to veselý, ne? Co? A oni mu odevřou a on prosí o přístřešek, jo. A ten sedlák mu říká, že má jenom jednu postel a v té leží. Oba dva. No oba dva, no. To může být docela příjemný, ne, pane Bucala, co? Já na tom nic příjemného nevidím. To já bych pane Bucala například nesnesla. Když si představím, že někdo třeba kope ze spaní, že jo, nebo chrápe, to já bych nesnesla. Miláčku, tebe se to netýká. Ale Jiříčku, ty jsi říkal, že to může být příjemný. Nepřerušuj mě, prosím tě. Já jenom na tom nic příjemného nevidím a neklepej ten popel zase na ten koberec. No a teď najednou v síni stojí turista. Popelník jako kráva, on se do toho nestraší. Jo? Ten turista stojí v té síni, jo? Najednou je v té síni a celý promočený je ten turista. A teď, že by potřeboval usušit a přespat a ten sedlák mu říká, že má jenom tu jednu postel a že by mohl spát v té posteli s jeho ženou. Nechcete trošičku kávy? Ale no tak Magdo, prosím mě, jako kafičko, když jsem v nejlepším, jo? No a že by mohl spát s jeho ženou v té posteli nebo uprostřed? Ne, Jiříčku, je to úplně jinak. Ty, pane Bucala, dejte. Ten turista má spát mezi sedlákem a jeho ženou právě uprostřed. Jo, tak je to, hele. Je to jedno, pane Bucala, no tak... No to není jedno, Jiříčku.
Ježíšku, jak to, že to, na tom je ten vtip přece založený, že to není jedno, jak potom má tomu vtipu pán Bucala tady rozumět, pane Bucala, on to povím sama, helejte. Ten sedlák, jo, totiž ten turista, spí mezi tím sedlákem a jeho ženou. Prostřed a venku je bouřka. Ale vůbec není bouřka, Magdo. Vůbec není žádná bouřka. Je promočenej. No tak, tak třeba pršelo, no, ale vůbec není bouřka. Oni spokojeně usnou, pane Bucala. A sotva usnou, tak ten sedlák se probudí a jde ven. Opravdu jo? Nechcete kafičko? Když zase no, s tím kafičkem a sotva je venku, tak Selka povídá. Špatně. Co špatně? Špatně. Ona to řekne, až když jde ten sedlák ven po tři živote. Ode totiž ven třikrát, pane Bucala, to se mi jako zdálo to nejsměšnější. Totiž, pane Bucala, on ten sedlák, hele, on ten sedlák se jde totiž podívat po kozách, jo? Jestli se neutrhli, jo? Ale to není pravda, on je venku dlouho právě, dlouho. Ne. A mezi tím řekne pane Bucala, ta žena tomu turistovi. Ale nic mu neřekne, sedlák vejde. Nevejde. Vejde, jenomže za chvíli zase odejde, pak se jde podívat po kozách. A tu furt těma kozama, a přitom zapomněl říct, pane Bucala, koukejte se na mě. Zapomněl říct, že ten turista má děsnej hlad. No dobře, to... A oni mají jenom kousek sejra. No, jakýho sejra? Kozího. Ale oni mají hovězí konzervu. Ale tu si šetří do toho příštího trudy, to říkal. No ale pak si šli prostě do postele a sotva je ten sedlák venku, tak ta Selka strčí do turisty takhle a povídá, poslyšte. Ale ona vůbec neřekne, poslyšte. Ona řekne, pane Bucala. Ona řekne, teď by byla příležitost. Ona strká do turisty, Hergot, a říká, poslyšte, Magdo. Ježičku, ty ale vážně zkazíš každý vtip. Já zkazím každý vtip, ty zkazíš každý vtip. Ta ženská povídá, pane Bucala. Pane Bucala, já vám to doplním, ty bys úplně zničil pointu. Povídám, když jsem ten vtip začal vypravovat, tak ho dovypravuju. Vidíš to, jak si hloupej. Kdo ten vtip začal? Já jsem ho, pane Bucala. To je fuk, pane Bucala, ale já ho dopovím, protože ty ho stejně nedáš dohromady. Jo, a ty jo, ty s tou svojí sklerózou, ty určitě. Já povídám, že ho dokončím, tak ho dokončím. Jinak z toho chudák pan Bucala nebude mít požitek. No, tebe poslouchat, to je pážiteček. Magdo. Magda. A takhle on nervózní už je od jara, rozumíte? No a čivinou asi, čivinou. No tak to klidně řekni to. To je neukáznilo své lehkomyslnost. Dávajte pozor, pane, ještě komplexy. To je nehospodárnost. Komplexy, řekni. Ano, já to řeknu, tvoje komplexy. A víš, jak tomu tvoje matka říká špatná výchova. No, ale, maminku nech stranu laskavě. Kdo vzal všecko zpátky od advokáta? Je, pane Bucala, to ještě já říkal, Magdičko, Své si štěstím pletou noty, je po dešti. Ta chvíle nehodí se pro trampoty, už je po dešti a světí kaluže. Ach, ženy, nemračte se na růže, je po dešti. Všechny cesty voní jako z jara, je po dešti. A 100 let stará lípa není stará, už je po dešti. A svět je blažený. Ach, muži, nemračte se na ženy. Díky za ten dešť, co nadělal nám louží. Vždyť neumyl jen listy kopřivá, smyl i dusno, které lidská srdce souží.
být ono dusno znova, tak to nedospívá. Je po dešti a kosové si štěstím pletou noty. Je po dešti, ta chvíle nehodí se pro trampoty, už je po dešti a den je zářivý. Vyšlo měst jako kvítí, ten dům je hrad a v něm poklad mám. Váš dům šel spát, okno tvé do tmy svítí, já zůstal stát, s oknem rozmlouvám. Ještě nežli půjdu domů, musím se ti přiznat k tomu, že mu tůze závidím. Vždyť to okno, okno tvoje vidí k tobě do pokoje, když už já tě nevidím. Váš dům šel spát, okno však vyřídí ti, že mám tě rád a že vzpomínám. O nás Goethe psal, Calderón nám dův tip dal, dávno nás i Marta znal. Pak, že čas neletí, už je nám hezkých pár století, o nás dvou jsou kopce knih. Kdo je sám a v touze z nich, aspoň číst si může v nich. Jak je mně, jak je ti, jak je všem milencům v oběti, my nejsme svatí. Svět se mění, hrajem čes, ba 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 ba, že má dís. Však naše srdce mělčí není, než srdce těch, co láskou plály kdys. O nás dvou tak rok co rok básníkům se plní blok. Nejhezčí touze všech slok, jak je na pobětí pro změnu v tomhletom století. Jak je na pobětí pro změnu v tomhletom století. Stokrát už zdá se mi modrý a podivný sen. Vždy jsou v něm oči dvě, vítr a blanketný den.
pořád se mu lásko sladká. Ten slib ti nevrátím, až prach se zvedne po šarvátkách mé. Jak dobrý přítel, pohleď se mnou. Stříc možná trpkým hodinám a smíš se s pravdou nepříjemnou, že i tvůj milý má slabou chvíli, že dostal strašný strach být sám. Přestože mnohý starý známý dneska se náhle vyhýbá mi, věřím, že na své straně dál já právo mám. V životě asi žádná víra samotná zámky neotvírá, vím, že se musím za ní prát. Práci s tím, co mě svírá. Jen ty buď se mnou, lásko sladká. Tvůj úsměv je mé bázně štít. A tak tu stojím bez pozlátka. Až jednou zmizí, co je mě cizí, jen pro ten úsměv chtěl bych žít. Chtěl bych žít, chtěl bych žít, chtěl bych žít, chtěl bych Země hezká holka a z foxtrotu je volka, než řekli byste švec, jak z prostřeného stolku, kde z holky vůně v dolku, jak pusa bez okolku, zahře ještě penec. Čert ví proč, holka přesně pokouší, čert ví proč, musí holku rád, nevíme to už stola, to volnou radost volá, a proto ať jde z kola, kdo polku nemá rád. Hrajte, ta hrajte dá, la la la, la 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 la. Hrajte, je hrajte dá, čistí vás celý sám. Během té závěrečné směsi písní jsem měl mnohem víc času, aby mě napadlo něco veselého kolem novin. Nenapadlo mě nic. Vzdej to. Vzdávám. Vzdávám hold profesorovi Vysoké školy humoru a hudební poezie Vladimíru Dvořákovi. Vážení přátelé, slavnostní pořad k poctě Vladimíra Dvořáka sice končí, ale vzpomínky nám zůstanou. Vladimíre? Ale koukám, že se připozdilo. Takže vám děkuju za pozornost a přeju vám moc vám přeju.